Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí naši přátelé biskupové byzantského katolického patriarchátu, pan biskup Timotej a pan biskup Metoděj. Vedle mě jako vždy sedí Vladimír. Vladimíre, dobrý večer, předávám ti slovo. Dobré odpoledne ještě a přeji také dobré odpoledne našim vzácným hostům, pánům biskupům Metodějovi a Timotejovi, a ptám se zároveň, jestli se dobře slyšíme. Ano, počujeme se velmi dobře. Požehnané dobré odpoledne. Ano, požehnané dobré odpoledne, pánové. Požehnané pozdní odpoledne. Ano. A to je ještě přesnější. Takže my jsme včera, pánové, oslavili, vzpomněli příchod věrozvěstů Konstantina a Metoděje, protože Cyril přijal jméno až později, na Moravu na pozvání knížete Rastislava, a bylo to v roce 863. A já bych se chtěl zeptat, za prvé, podle historických dokumentů oni přišli někdy na jaře, pravděpodobně v březnu, kolem 20. března. Přesně se to neví. Proč se slaví nebo vzpomíná na naše věrozvěsty až teď v červenci? Nevíte to? Já jsem to nikdy nenašel. Přiznám se, že mě osobně jste teda momentálně velmi rychlo zaskočili touto otázkou, že člověk byl soustředěný na úplně jiné věci. Prenechám slovo biskupovi Metodovi. No, já tež nevím s určitostí, ale vem třeba východní církev, ona slaví smrt svatého Cyrila, to je v lednu, potom smrt svatého Metodie, to je 6. dubna, a potom společně slaví, a to je v květnu, společně Cyrila Metodie. Takže východní církev až čtyřikrát prakticky vzpomíná tyto velké svaté, protože oni jim vlastně východním křesťanům přinesli, východním národům přinesli křesťanství. A myslím, že tady toto v Česku a na Slovensku, že celá metodie je teďka v červenci, to nějak jsem, myslím, že jsem to viděl, teď už jsem to zapomněl. Snad to bylo spojené s tím, že oni dlouho totiž byli považováni katolickou církví, římskou katolickou církví za praktické heretiky, a až Jan Pavel II. Je, a to byla jeho snad, no, kromě jiných negativních věcí, tak toto byla zásluha, že je učinil spolupatronem Evropy a prakticky je rehabilitoval, protože do té doby vlastně římskokatolická církev skoro po 1000 let vlastně se na ní dívala jak takové schizmatiky, buříče, taková byla jakby to myšlení té západní církve. No, vlastně bylo to spojené i s tím, že vlastně prvýkrát jako na tento deň jsem na žiadosť olomouckého arcibiskupa vlastně stanovili, oslávili vlastně 1000. výročí, ale to bylo stanovené pápežom Piom 9. vlastně príchodu jako bratov svätých Cyrila a Metoda v roku 863, tak je to spojené vlastně s týmto ich príchodom jako právě tento deň. Pánové, jaký byl největší přínos věrozvěstů? Já vím, že jsem pronikala, křesťanství pronikalo už dávno před jejich příchodem od 5. století, 4. 5. století, ale byl to především německý klérus, který, pokud jsem se dočetl, hlásal slovo Boží a mše vykonával u těch opravdu málo křesťanů zatím tady latinsky. Tak co je největší přínos těch věrozvěstů pro
pro nás, pro český, moravský a slezský národ? Tak mě osobně se zdá, na druhém místě je samozřejmě písemnictví, azbuka, jazyk, že ho kodifikovali, jak by ujednotili a přeložili písmo svaté do slovanského jazyka, ale to bylo až na druhém místě. První, to, co jako já jsem přesvědčen, co se mě dotýká, je to, že přinesli křesťanství, takové pravdy ve křesťanství, které jde k podstatě k milování Krista, k oběti prostě až na smrt, protože ty západní misionáři, oni vlastně, jednak to bylo po latinsky, takže lid nerozuměl, ale po druhé, oni nebyli tak radikální v boji proti okultismu, magii, tu pořád přebývala vlastně to čarodějnictví, pohanství, které bylo spojené vlastně s mnoha zly, a Cyril a Metoděj vlastně přinesli takové radikální křesťanství, kde vlastně kladli důraz na to, aby my Slované jsme se odřekli vlastně služby ďáblu, démonu, těch čarodějů, volchvů různých, a přijali takové čisté evangelium. A samozřejmě oni učili ten lid, a i potom mnichy svoji, jakby spolubratry, žít takovým životem pokání, pravdivým před Bohem. Proto také měla ta mise takový úspěch a tak hluboko zasáhla vlastně naše slovanské země. Pan biskup, když můžem k tomu dodat? Ano. Tak vlastně už ta prosba samotná Rastislava byla velmi taká zřetelná. Že on se najprv obrátil na pápeža s výzvou, aby posílal učiteľov, ktorí by boli schopní učiť v rodnom jazyku, to znamená Slovanov, učiť pravdy viery a boli schopní im odovzdať Božie slovo. A keďže Rím nemal takých ľudí a ani nepoznali nikoho, kto by mohol sa podujať k takej činnosti, tak sa obrátili na cisára Michala III. A vlastne on takých ľudí mal. A je veľmi krásne sledovať, ako títo ľudia, a to dvaja naši vierozvesci, Cyril a Metod, boli na to pripravení. Pretože keď si zoberieme, Metodej vo svojom svetskom živote najprv bol vlastne solúnským kniežaťom. To znamená, pracoval v tej štátnej administratíve a dosť dlhý čas spravoval kniežatstvo, na ktorého území prebývali slovanské kmene. Kde sa hovorilo vlastne na tých miestach sa používalo starobulharské a macedónske náreči. Bol vlastne to slovanský jazyk, ktorý i Metodej, i Cyril, pretože aj pochádzali z toho územia, veľmi dobre poznali. Mali dokonalé poznanie slovanského jazyka a mali dokonalé poznanie gréčtiny. Okrem toho, to výsostné postavenie, ktoré obidvaja mali, ako Cyril aj Metod, a boli známi cisárskému dvoru a boli už osvedčení v misii medzi Chazármi a potom medzi Arabmi, vlastne Saracenmi, ako, a potom vlastne získali mnohé také skúsenosti. Práve preto to boli Michalom III. Vybraní a vlastne on ich mohol skutočne poslať na túto misiu. Ja to vidím skutočne ako veľké také Božie riadenie, že Boh si vybral týchto dvoch ľudí a aj si ich pripravil. Pretože nikto iný nebol schopný splniť takú misiu. Ona to misia nebola jednoduchá, pretože tá požiadavka Rastislava znela veľmi jasne. Aby v rodnom jazyku, to znamená z jazyku zrozumiteľnom slovanským národom, bolo im zvestované evanjelium Ježiša Krista, pravdy viery. A nie len to. Knieža Rastislav túžil o mnoho viacej. On túžil po veľkej spoločenskej zmene vo vnútri vlastne toho
tých kniežatstiev, ktoré boli na Veľkej Morave. A tužil potom, aby tam bol odovzdaný vlastne aj istý taký poriadok. Že okrem toho takého zdravého duchovného poriadku a istý právny poriadok, ten svetský, ale aj cirkevný, čo by znamenalo usporiadanie spoločnosti úplne podľa nového rázu. Znamenalo to neuveriteľnú spoločenskú premenu pre celú Veľkomoravskú ríšu. A z tohto dôvodu bol vybraný aj Cyrila Metoda. Práve človek vidí tú krásu Božieho riadenia, celej tej historickej situácie, čo sa stalo. A tam je vlastne hlboko do toho potom zasadené to, čo hovoril biskup Metodej, vlastne to najpodstatnejšie. Že vlastne oni zvestovali vieru v Ježiša Krista, odovzdali ju tak, ako oni sami ju v sebe mali. Pretože Metodej, on potom opustil svetské funkcie a odišiel na tú horu Olymp v Malej Ázii, vstúpil do kláštora a tam v modlitbách, pôstoch, v odriekaní sa, v bdeniach vlastne nadobudol skutočne vysoký stupeň svetosti. To znamená takého duchovného priateľstva s Bohom, hlbokej odovzdanosti a posvetenia sa Bohu. Bol to muž, ktorý vyžaroval vlastne poznanie Božieho syna Ježiša Krista. Muž, v ktorom bola moc Ducha Svätého a ktorý vlastne mocou slova potom mohol pôsobiť. Prirodzene potom tu je veľmi dôležitá úloha Konštantína, ktorému Boh zjavil a dal tú milosť vlastne vytvoriť písmo pre Slovanov. To hlaholské, tých 38 písmen, vlastne, ktoré sú v tej hlaholskej abecede azbuke. A to bolo nesmierne dôležité. A krásne je to, že vlastne prvopočiatky vlastne toho staroslovanského alebo moravského písomníctva prakticky začínajú od evanjelií, potom prechádzajú cez tie právne zbierky Nomokánon, potom adhortáciu Metodejovú k sudcom, ku kniežatám, potom zákon súdnych ľudí a liturgické texty a všetky tieto diela, ktoré boli nesmierne veľké. A potom aj tá celá škola písomníctva, ktorá bola na Veľkej Morave, ktorá mala nesmierne veľký dopad pre všetky slovanské národy následne. No na prvom mieste bolo presne to, čo uviedol biskup Metodej. Že to bolo osobné svedectvo o Ježišovi Kristovi a to, že im bola daná milosť v sile Ducha Svätého našich predkov priviesť k hlbokej viere v Ježiša Krista, k hlbokému pochopeniu a poznaniu živého Boha. Pretože Ježiš povedal, že zmyslom života je to, aby ľudia poznali živého Boha a toho, koho on poslal, to znamená Ježiša Krista. A týmto našim vierozvestcom a apoštolom Slovanov, Cyrilovi a Metodovi v Božej milosti práve toto sa podarilo. Oni odovzdali našim predkom poznanie živého Boha a poznanie Ježíša Krista. Ja som se taky dočetl, že v té době, nejenom na Veľké Moravě, ale především i v Čechách, tady bylo rozšířené pohanství. A oni se sami, vierozvěstové Cyril nebo Konstantin a Metoděj, no budu říkat Cyril, protože to je známější, takže se setkali i s pohanskými dětskými obětmi a právě proto oni o to horlivěji házali, kázali slovo Boží a evangelia. Přitom ale na rozdíl od západních římských kněží, kteří chtěli trestat pohany za tyto oběti křesťanských kněží ohněm, mečem, zkrátka násilím, tak tito dva svědci je přemlouvali slovem. Mohli byste k tomu něco říci, pánové? Tak to asi vychází z toho vztahu k Ježíši Kristu, že člověk, který miluje Krista i lidi, tak hledá způsob, který vede k záchraně duše a ne který jako duši odsoudí. Ale právě já spíš jsem, to, co jsem já četl z té historie, tak bylo, spíš bylo vidět, že ty západní kněží, oni spíš sledovali politiku, aby to bylo podřízené pod Římu nebo německé církvi, jak ten Viking vnitř, a moc teda s tými čaroději nebojovali. Kdežto
Cyrila Metoděj jasně viděli, že podstata křesťanství je oddělit se od pohanství, to znamená od služby, službu démonů, od okultismu, magie, věštění, všech těch pohanských praktik. Třeba na Ukrajině máme, prostě do dneška tam přechoval třeba házení uhlíku, zlivání vosku, prostě různé porobení, odrobení, uhranutí a prostě různé takové ty magické věci, které se tam přechovávaly. A tu na Moravě vlastně, když přišel Cyril Metoděj, tak dělali takové velmi přísné tresty. Třeba vemte si, když někdo šel do nějakého bolchva, to znamená nějakého, dneska bychom povídali, bioenergoterapeuta nebo nějakého jasnovidce, nebo prostě, no teďka se tak jmenuje, tehdy to byl čaroděj, mag, tak dostal třeba 3 roky o chlebě a vodě, kromě neděle a soboty. Takže pondělí až pátek jedl jenom chleb a vodu 3 roky, aby prostě byl vysvobozen z těch následků toho okultismu, aby se uzdravil z toho. To bylo vlastně takové tvrdé jakby nařízení, ale které vedlo k uzdravení. Chceš něco se ní? No, tak já jsem se dočetla taky, že oni měli svolávat hromy a blesky na ty, kteří se nenechali pokřtít a prováděli právě to modlářství. Tak ono v té době tady ta veřejnost, řekněme ty vesničané, příliš nechtěli opustit tradiční pohanské náboženství a ty své bohy a právě tím působením obou biskupů, tak se to začalo otáčet spíše k tomu přechodu od pohanství ke křesťanství. Je to tak, pánové? Ano, jste to vystihli úplně přesně, jakože nejkrajší to vidět na životě vlastně českého kněžaťa Bořivoje a potom vlastně svaté Ludmily. Že a na všechno to bylo spojené právě s totiž to, ten, kto úprimne osobne spozná Ježíša Krista a má v sebe milosť Ducha Svätého, tak túži potom svedčiť o Kristovi a odovzdať vieru. A každý človek, ktorý takto prešiel ako a uveril v Krista, vie, že násilím sa nič nedosiahne. Že tí ľudia sa môžu len zatvrdiť a môžu naopak zostať zarytie vo svojom. A naopak svätý Cyril a Metod náukou vlastne v moci Božej predkladali pravdy viery a ukazovali tú podstatnú vec, že Boha živého, jediného a pravého je možné spoznať. No a keď aj uskutočnili skôr tú misiu medzi Chazarmi a Arabmi alebo Saracenmi, tak vlastne tiež to bola milosť získaná na modlitbách a potom múdrosť, ktorá im bola daná slovom, kde prakticky tí mnohí ich poslucháči medzi tými chazarskými židmi a medzi vlastne Saracenmi a Arabmi vlastne boli nutení kapitulovať, pretože oni videli, že toto sú mužovia pravdy a že zvestujú pravdu, stoja za tou pravdou, sú ochotní za tú pravdu i trpieť, i umierať. A robili to v nevyslovnej láske, ktorú mali vo svojom vnútri. A toto je to, čo oni priniesli práve sem na Moravu. Že potom tí ľudia sami, ktorí videli, že napríklad dávali alebo predávali svoje deti do otroctva, že nemali problém v prípade vlastne finančnej núdze toto robiť, že to im to pohanstvo dovoľovalo, alebo keď robili rôzne tie orgie, obrady a kadejaké pohanské jedno s druhým. A keď sa zrazu stretli s úplne niečím iným, kde kresťanstvo prinieslo hlbokú lásku k spravodlivosti, k pravde, k dobru, kde každému ako by som povedal, prinieslo také oslobodenie z otroctva, pretože to bola jedna z hlavných dôležitých vecí, ktorá bola súčasťou vlastne kresťanstva a je stále, ktorá hlása nielen to oslobodenie z otroctva hriechu, ale aj oslobodenie z toho vonkajšieho otroctva. A to boli tak silné veci, ktoré zasahovali srdcia ľudí. Okrem toho, keď v moci Ducha Svätého oni vzývali modlitby nad týmto národom, skutočne sa stávalo to, že ľudia boli oslobodzovaní od demonických síl.
To znamená, oni jasně začali rozlišovat, z čeho bylo to pohanstvo a z čeho je. Že to je vlastně spletené jako, alebo spojené s demonickými silami, s otroctvom, které oni vytvárají. A naopak zrazu viděli, že tu je moc Božia a Boží syn Ježíš Kristus, který jim prináša oslobodění z tohto otroctva. A nielen to, prináša jim odpustení hriechov, prináša jim večný život. A hlboko skrze nich se začalo zakorňovat taká láska k dobru, k pravdě, k spravodlivosti, které jsou nosnými, jakože, alebo stali se takými nosnými piliermi pro vlastně kresťanskou evropskou civilizaci. Na toto ty Slovania začali přijímat, a potom přirozeně ten proces byl dlouhodobý. To nebylo z dňa na deň. To znamená, ještě velmi dlouho trvalo, kým vůbec pohanstvo se dostalo na totální ústup a vlastně jednotlivé ty rody, které byly v Čechách, na Morave a Slezsku, přijali křesťanskou víru. No největší a nejradikálnější zmenu bylo vidět právě na životě Boživoja a Ludmily, o kterých máme vlastně zmínky, či už v kronike české od Václava Hájka z Libočana nebo v jiných kronikách, které jsou takými klenotmi historickými, či je to ta Kozmova kronika česká, alebo jiné kroniky, které tu jsou, že vlastně o jejich životě máme svědectvo. A tam je jasně vidět, co oni robili, ako se zmenil jejich život, k čemu jich to priviedlo. Že vlastně Ľudmila sa neuveriteľne potom začala, oddávala jednak modlitbám, ale venovala sa skutkom milosrdenstva. To znamená, starala sa o siroty, starala sa o biedných, o chudobných. Že jednoducho to, čo ona mohla zo svojej strany, vlastne ona uľahčovala, by som povedal, ten častokrát až neznesiteľný život biedného ľudu. A k tomu ju priviedla práve viera v Ježíša Krista. A toto bolo to najpodstatnejšie, čo urobilo potom prielom, že vlastně duch Boží způsobil, že ty lidé se rádi zriekali toho pohanstva. Oddělovali od něho, protože viděli, co jim priniesla víra v Ježíša Krista. Ano, oni to museli být výjimeční mužové, protože kníže Boživoj přijel na dvůr Rastislava na politickou, v podstatě na politickou návštěvu. Přijel tam jako pohan. On, a právě já jsem to taky četl v té staré kronice jedné, oni právě, protože Rastislav byl pokřtěný, byl křesťan, tak on říkal, že i když je rodem kníže, ale je pohán a že nemá právo sedět s nimi u jednoho stolu, takže jako pohanské sloužící ho obslouží někde v nějaké vedlejší místnosti. A onoho se toho Boživoje hrozně dotklo, tak tedy řekl, že se nechá pokřtít, aby mohl sedět u jednoho hodovního stolu a jednacího stolu s knížetem Rastislavem, ale když ho potom, teďka nevím, jestli ho křtil Konstantin nebo Metoděj, to si nepamatuju, ale ono ho to, na něj ho to tak zapůsobilo, že on se od té chvíle toho pokřtění stal opravdu horlivým zastáncem křesťanství, byl opravdu vzorným křesťanem a na popud toho svého pokřtění dal postavit kapli. No a také on vlastně přivedl věrozvěsty a křesťanství do Čech a zde se nechali pokřtít i vlastně další lidi, třeba Ludmila. Ludmila. No. Takže oni opravdu byli výjimeční mužové, pánové. Co vy na to říkáte? Tak ano, svatý Metodí pouštil svatou Ludmilu a také dal kněze, který tam jim sloužil v Česku, který vlastně i učil svatého Václava a svatý Václav mu prakticky ministroval. Takže svatý Václav znal i východní, i západní obřad liturgii. Ano. Ten kněz se jmenoval Učen. Ano. Ale bylo to takové zpřístupnění právě tomu prostému lidu a vůbec bylo to srozumitelné pro lidi. No protože ty latině nerozuměli, že jo? Samozřejmě, ale také oni chtěli zabránit poněmčování, které probíhalo skrze ty kněze německé. To byla právě ta i velikost svatého Cyrila Metoděje, že oni nechtěli, jako oni přinesli Krista, jakby bezkorisně, jak to povím, no bez nějakého postranního úmyslu, že oni nechtěli ani je přitrhnout k Konstantinopolu, ani prostě
že ji přinesli čistě Krista pro jejich spásu. Kdežto ty západní misionáři, oni to dělali tak, prostě dávali si se křesťanství, ale s poněmčením například. Ano. Oni chtěli v podstatě přes křesťanskou víru ovládat český národ. Pronikala do toho de facto politika. Politika, samozřejmě. Jako vždycky. Tak, pánové, poslední otázka, co se týče věrozvěstů. Vy jste samozřejmě říkali, že oni byli taky u Chazaru, ale tam příliš neuspěli, protože Chazarové přijali potom judaismus. Nepřijali křesťanství, přijali judaismus. To byl národ Chazarové, kteří byli pohaní a teď se rozhodovali, které náboženství jim bude nejbližší. Byli tam Konstantin a Metoděj, ale Chazarové nakonec přijali judaismus. Bylo to několika set let stará říše ano, chazarská. Ano, velmi mocná. Z těch svědectví, co víme, tak vlastně svatý Cyril je by přemohl v těch diskuzích a ukázal jim jasně, že se mýlí, ale tu je vlastně že ukázané na tom, že křesťanství, které se týká spásy člověka, nezáleží jenom v intelektu, ale ve svědomí. Že on jim logicky ukázal, že se mýlí, ale aby člověk se stal křesťanem, musí přijmout a musí si zamilovat Krista. A to je otázka svědomí a vůle. A to oni odmítli. Tak jak všichni lidé jsou postaveni před tento rozhodnutí, všichni ví o Kristu, všichni viděli Krista na kříži a Duch Boží každému říká, vlastně on umřel za tebe ve svědomí a člověk se musí rozhodnout, že nestačí jakby intelektuálně jako přijít k tomu, že křesťanství je nejlepší náboženství nebo takové spravedlivé lidské, takové, jak by mělo být, ale to nestačí ke spáse. Aby člověk byl spasen, zachráněn, tak on vnitřně ve své vůli musí přijmout Krista, odevzdat mu svůj život. A to většina lidí bohužel nechce. A to udělali ty Chazaři, přestože jim svatý Cyril ukázal na to, kde je pravda a kde se mýlí a nabídl jim vlastně spásu, tak oni odmítli. Já bych řekl, že v té době, jak se to správně řekl, pane biskupe Metoději, takže oni tu víru by měli přijmout nikoli v kalkulem, ale srdcem. No a Chazaři to chtěli právě. A Chazaři to kalkulovali. Přesně tak, ano. Ano. Tam byl možno, k do toho vstupím ještě taký moment, že vlastně i tam, či u těch Chazarů, či u těch Arabů Saracénů, vlastně byly skupiny, a to významných lidí, spomedzi nich, ktorí uverili v Krista a prijali krst. To neznamená, že celý národ prijal kresťanstvo. To znamená, ich misia ako priniesla svoje plody, no bolo to otázka možno jednotlivcov. Mm-hmm. Možno v jednom prípade to bolo do 200 významných ľudí, ako na jednej strane, v druhej misii tam neviem koľko ľudí, ale približne to, čo sa zachovalo z tých zmienok historických, tak aspoň toto sa vie. To znamená, každopádne ako slovom oni i u jedných, i u druhých premohli. I u jedných, i u druhých bol plod misie, že tí, ktorí boli úprimní srdcom a hľadali, tak oni spoznali, že toto sú hlásatelia pravdy a potom prijali nielen, by som povedal, krst, ale oni živým srdcom alebo živou vierou prijali Pána Ježiša Krista ako svojho Pána Boha a Spasiteľa. A bezvýhradne mu odovzdali svoj život. A toto je podstatou kresťanstva, pretože kresťanstvo to nie je, by som povedal, náboženstvo len s nejakým náboženským systémom, ale kresťanstvo to je na prvom mieste vzťah k Ježišovi Kristovi. Na prvom mieste. Pretože to je centrom celého kresťanstva. A o toto práve išlo. A teraz nie všetci boli ochotní toto prijať. Medzi Slovanmi sa vlastne skrze ich misiu učinilo niečo nesmierne silné. Práve preto aj pápež Hadrián si dal zavolať obidvoch z vierozvescov do Ríma, pretože videl, aké plody prináša ich misia.
že to prinieslo nesmierne veľké požehnanie, že okrem toho, že to v tom spoločenskom merítku znamenalo neuveriteľne veľa, pretože sa rozšírilo medzi Slovanmi písomníctvo. Boli tam prvé písomné zbierky a nie hociaké. Vlastne to boli evanjelia, potom zvyšok Nového zákona a potom celá Biblia. Potom vlastne tie právne zbierky. Jedno z druhým a to hlboko vplývalo na celú tú spoločnosť medzi Slovanmi. Vlastne sa budovala spoločnosť, ktorá bola založená na viere v Ježiša Krista. Malo zákonodárstvo, ktoré bolo vybudované na morálnych princípoch kresťanstva. A keď Hadrián toto videl, pápež, tak vlastne on ich zavolal a potom aj požehnal tú ich misiu, požehnal vlastne obidvoch, ako vieme, svätý Cyril zomiera v Ríme a svätý Metodej je potom ďalej s požehnaným poslaný na túto misiu, neskôr ustanovený vlastne za arcibiskupa. A spravuje Panóniu a spravuje vlastne moravské kniežatstvo, akože to územie. A prinieslo to nesmierne veľké plody. A všetko to ale spočívalo práve v tejto jednej a dôležitej veci. A to je v prijatí osoby Ježíša Krista. A prijatie toho osobného vzťahu, čo chýbalo práve tej franskej misii. Nepochybujem o tom, že medzi nimi boli aj úprimní ľudia, okrem tých politikánov, ako mám na mysli medzi tými misionármi. No vo veľkej miere sa tam prejavila politika a mocenské záujmy. A to im zabránilo, aby ich svedectvo bolo autentické. Kým svedectvo Cyrila Metoda bolo bezprostredným, priamým, autentickým. To znamená, tú osobnú skúsenosť, ktorú oni mali s Ježišom Kristom a ten osobný vzťah s Ježišom Kristom, ktorý oni prežívali, tú spásu, ktorú oni prijali, ten morálny zákon, ktorý Boh do nich vložil, do svätého Cyrila Metoda skrze modlitbu, pôst a živú vieru, tak vlastne toto odovzdávali tomu jednoduchému ľuďu. A oni videli, títo svedkovia sú nefalšovaní, autentickí. Žili v neuveriteľnej pokore, skromnosti. Jednoducho tie diela, napríklad život svätého Metoda, tak tam je neuveriteľným spôsobom ospevovaná vlastne pokora svätého Metoda, prirodzene svätého Cyrila. Okrem účinnosti, múdrosti, ktorá im bola daná. A to ich robilo nefalšovaných svedkov. A jedine takýto mohli vlastne získať srdcia Slovanov a spôsobiť to, čo sa stalo na Morave. Tú veľkú premenu, obrodu a vlastne to, že národ prijal úprimne Ježíša Krista. Tak teďka přejdeme k dalšímu. Já bych jenom ještě dodala, že... Jestli pan Metoděj má něco k tomu ještě, protože ano. Potom přejdeme k Janu Husovi. Já bych chtěl povědět, že vlastně nebylo to tak jednoduché. A každý pravdivý křesťan se setkává s tím, co se jim stalo, protože oni byli neustále očerňováni tím Trabikinkem, těmi německými biskupy, kněží. Museli se jít do Říma zodpovídat, jim prostě jednou dovolili liturgii, potom zakázali. Metoděj neposlechnul, protože věděli, že to byla manipulace. A také, když se potom vracel z Říma, už jako arcibiskup, tak ho německý biskup zajal, 3 roky ho držel ve vězení, v pátek bičoval, nedával mu jest, prostě kdyby se nepodařilo učňům Metodějovým znovu dostat do Říma a neoznámit to papeži, tak by tam zahynul. Že vlastně tak je třeba vidět, že celé to požehnání bylo spojené i s takým velkým utrpením a bolestí, že nakonec ta misie byla prakticky zničena. Ti latiniští kněže, biskupové, oni se domohli toho zrušení skrze papeže a potom násilím je vyhnali. 200 žáků bylo prodáno do otroctví. Další museli utéct přes Dunaj. To bylo jako, toto je jako hluboká rána v našem národě a myslím, že římskokatolická církev nikdy z toho nedělá dostatečné pokání. Oni se k ním hlásí, ale oni jim nepatří, protože oni byli východní, mnější východní křesťané a ta západní církev se dopustila veliké křivdy. Podobně jak na Janu Husovi se dopustili ty znovu němečtí ti a vůbec ti kněží se dopustili křivdy. Že to je, náš národ je takový velmi, jak by jako slovanské, i Česko, Morava, že Slovensko také, že to je
Ono prožilo věci, které málo který národ prožil v boji za Krista, za pravdu, za spásu. Toto, co udělal Cyril a Metoděj a také Jan Hus, to asi nemá žádný národ takové. A to utrpení a to pronásledování a ty, i prohra prakticky nakonec. Protože byla misie Cyrila a Metoděje de facto zlikvidována. Tu už není východní liturgie, je tu západní. A původně byli prostě tady lidé v Česku, na Slovensku i v Moravě prakticky byli východní. Tak on ten biskup Metoděj nebo arcibiskup Metoděj nebyl jenom v normálním vězení, on byl hozen do hluboké jámy, která byla přikrytá roštem, takovým dřevěnou mříží, on z ní nemohl vylézt a tam byl držen po 3 roky, to znamená, že na něj pražilo slunce, pršelo, sněžilo, on tam byl v podstatě nechaný na pospas v přírodě, tak o to bylo horší, že ho ani nedali do vězení. Ano, ještě bych dodala, že v roce 1880 papež Lev VIII je svatořečil a o 100 let později, v roce 1981, Jan Pavel II je nazval, nebo jim dal titul patronů Evropy. Ano, to už pánové říkali, ano. Jan Pavel II říkali, že to byl jedno z mála dobrých věcí. Tak, přejdeme od věrozvěstů k další osobnosti, k mistru Janu Husovi. Pánové, já když jsem se s panem biskupem Metodějem domlouval na tomto pořadu, tak dneska máme svátek, dneska máme vzpomínku na upálení mistra Jana Husa v Kostnici a je to právě na den 6 let, kdy jediný byzantský katolický patriarchát blahořečil mistra Jana Husa. Je to tak, anebo se pletu, pánové biskupové? Ano, je to tak a musím teda povědět, že mnoho kritiky jsme kvůli tomu jako museli snést především od katolíků, ale nejen těch liberálních, ale především takových, co se snaží být takzvaně konzervativní, pravověrní, snaží se o upřímně, i když jsou vlastně v té apostazi, ale se snaží tak nějak být pravdivý, tak pořád mají jako hluboko zakořeněné, že v sobě, že Jan Hus byl heretik a připisují mu vlastně protestantské hereze. A my vlastně jsme naopak dokazovali a dokazujeme, že on tyto hereze nehlásal, že to bylo znovu taková velká podlost vlastně těch to konstického koncilu i těch prelátů, i tehdejšího papeže vlastně, že mu vědomě připsali bludy, které nehlásal a nutili ho, aby to odvolal a potom mu to, když to i nedovolal, tak mu to navěky připsali a jen proto, aby zlikvidovali svědka prostě proti ním, svědka Kristova. Protože on vlastně jich usvědčoval z toho, že oni odpadli od Krista. Že vlastně, až to byly peníze, amorálnost, ztráta víry, prostě takový pyšný život. A on na to ukazoval a sám žil příkladem. Tak aby se zbavili toho svědka, tak z něho udělali heretika. A toto zůstalo prakticky téměř ve všech katolících. To zůstalo v mnoha lidech a oni nejsou schopni jakby přijmout tu realitu, že ten koncil a ty otcové koncilu mohli až tak lhát. No tak to pokrytectví vidíme dneska taky. Ano, největší paradox doby kostnického koncilu byl ten, že on se původně sešel, tam vůbec nebyl hlavní problém Hus, tam byl hlavní problém papežské schizma. A tam největší paradox byl, že na místo dvojpapeženství tam vzniklo trojpapeženství, přičemž se prohlásil papežem námořní pirát dokonce. No, takže aspoň
tento samotný koncil, pánové, a to je moje otázka na vás, dal zapravdu celému učení a životu mistra Jana Husa. Je to tak? Možno, že jsem nepochopil dobré otázku. Mohli byste prosím vás zopakovat? Mistr Jan Hus kázal proti nabubřelosti církve. Kázal proti tomu, že církev sešla ze správné cesty Kristovi. Že církev vybírá odpustky. Zmiňoval se o dvojpapeženství. Přímo na koncilu vzniklo trojpapeženství. A právě to na církvi Jan Hus v podstatě kritizoval. To katolická církev, proto říká, že je špatná. A právě proto ho upálili, protože ukazoval na pravdivé skutečnosti konání katolické církve té doby. Ano, ano. Vyjadřili jste to správně, že v podstatě aj v tom hlavnom hesle, které vlastně je spojené hlboko s životom Jana Husa, kde slyš pravdu, alebo hledej pravdu, práv pravdu, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, braň pravdu až do smrti, vlastně jeho výpovědi zůstávaly autentickými. Tak, jako jsme předtím hovorili o svetom Cyrilovi a Metodovi, tak aj on tu teraz celým svojím životom, tak, jako jste to pěkně popísali, vlastně hájil pravdu a ukazoval na nezlučitelnost toho, co se dělalo v církvi, s kristovým učením, s kresťanskou morálkou a s kresťanským duchovným životom. Ukazoval na nezlučitelnost toho, co se dělalo mezi kňazmi, biskupmi a dokonce to dvojpápežstvo, trojpápežstvo právě s duchom Ježíša Krista. Ukazoval, že ty věci nie je možné zlučovat a že je potřebné konať nápravu, to znamená vyzýval k pokáňu. Vždycky však hlas prorocký, který vyzýva k pokáňu, je braný tak, jako je braný. To znamená, drvá většina prorokov zomrela mučenickou smrťou. Právě proto, že hlásali pravdu a vyzývali k návratu k Bohu a odvrátení se od zločinů, které se páchají. No a Jan Hus, svatý Jan Hus, byl právě doslova a do písmena ostňom, který jich nesmírně bodal a bolel. Protože odhaľoval velmi priamo, velmi presně všetko to, čo sa deje a ako sa deje. A ukazoval zároveň na nápravu, o čom svedčia vlastne jeho kázne v Betlémskej kaponke, kde kázal česky, aby ten národ rozumel. A ten národ ho kvôli tomu aj miloval. Pretože aj skrze jeho kázne sa ten národ učil milovať pravdu, ale aj brániť pravdu. Dokonca aj umierať pre pravdu. No a ako ste to pekne zhrnuli, že právě kvůli týmto veciam on byl odsúdený na trest smrti a ohavně popravený. Protože způsob, jakým byl popravený, bylo skutečně ohavné. Okrem toho, že ho spálili, tak potom rozdruzgali jako zvýšok, čo nezhorelo, kými a vlastně hodili to do rieky. Že způsob desivý, hnusný, odporný, s takou poznámkou, aby vlastně Česi, Moravania a Slezania nemali žiadny pozostatok z Jana Husa, aby si z něho nerobili, alebo aby nemali žiadnu relikviu, ano. Aby nemali úctu jako voči svetem. Víte, já jako mladý kluk, když jsem se to začal zabývat s tím a zajímat, tak jsem tam našel v podstatě takový příměr s Ježíšem Kristem. Ježíš Kristus chodil, hlásal pravdu, hlásal lásku, hlásal spravedlnost a skončil na kříži. Jan Hus dělal to též a skončil v plamenech. A za rok na to ho následoval v květnu, ho následoval Jeroným Pražský. Protože i on se přihlásil k učení mistra Jana Husa a tvrdil, že ani jeden artikula, kterého odsoudili, nebyla pravdivá. Takže vidíte tam také to spojení, aspoň já to tam vidím, ale já jsem člověk, který není teologicky vzdělán, takže to možná špatný pohled, ale já v tom vidím ekvivalent Jana Husa a Ježíše Krista. Samozřejmě, že to vidíte dobře, protože sám pán Ježíš řekl, že
Pokud poslouchali mě, budou i vás, teda, kteří patří Kristu, a pokud mě nenáviděli, i vás budou. A my všichni, kteří jsme se zamilovali do Krista a odevzdali mu svůj život, tak víme, že naše cesta bude podobná. On samozřejmě mistr a my, on je nevinný, čistý beránek, my se mu nikdy nemůžeme rovnat. Ale úděl může mít podobný a to je vlastně touha, myslím, každého toho člověka, který Kristu patří. Třeba dneska je zároveň nejen mistr Jana Hus, ale také svaté Marie Goretti. To bylo děvče, která měla 13 let a volilo raději smrt, než aby se dopustila hříchu nečistoty. Takže opravdu evangelium jasně říká, že každý, kdo je podobný Kristu, tak bude mít i podobný úděl. Ale potom v nebi bude mít věčnou slávu. Ano, bohužel si mistr Jan Hus prošel šílenou smrtí. Bylo to něco tak děsivého. A já bych tady právě tu podobnost i s tím Ježíšem si viděla v tom, že i mistr Jan Hus zvedl lidi a ukázal jim tu správnou cestu tak, jako ji ukazoval tedy Ježíš Kristus. A on v jeho šlépějích vlastně dělal to samé. A co se dělo dál, víme, že společnost se rozdělila a de facto obhájci a stoupenci pravdy mistra Jana Husa tuto pravdu bránili nakonec ze zbraní v ruce. Tak to je právě jedna z těch bolestných věcí, které potom zase ti odpůrci Jana Husa z řad katoliků argumentují, že vlastně jak by jeho život přinesl války, boje, utrpení, zabíjení, ale to je vlastně nesprávný úsudek, protože to není důsledek mistra Jana Husa, to je důsledek těch Římů, důsledek těch prelátů, kteří nechtěli činit pokání. To oni způsobili války, oni způsobili rozdělení, oni způsobili zabíjení lidí. A jistě, že potom ti husité nakonec jakby i se rozdělili, i se dopouštěli věci, které by mistr Jan Hus nikdy neschválil. No, bohužel taková je, člověk je takový, že málo kdo zůstává věrný Kristu ve všem a důsledně. Pánové, co říkáte na to, že v posledních letech se tady v podstatě zahájilo tažení proti Janu Husovi a Janu Žižkovi? O Janu Husovi například tvrdí, že to byl psychopat, který neměl pud sebezáchoby, že to byl člověk, který mohl odvolat a mohl být živý, a přitom si tito lidé vůbec neuvědomují, že kdyby Jan Hus odvolal pravdu, kterou hlásal, že by popřel celý svůj vlastní život a zemřel by v podstatě jako člověk, ne jako lidská bytost, ale jako člověk, jako duchovní bytost. Co říkáte na tyhle ty snahy, které se snaží teď mistra Jana Husa dehonestovat? A všechno relativizovat. A všechno, ano, ano, ano. Mě to teda ohromně vadí. Tak pokud bych mohl zacitovat z jeho osobního, z těch řečí a písem, které tam je to pěkně vysvětleno. V dopise papeži Janu 23. to byl ten darebák, ten lupič. Ano, pirát. Ano, z 1. 9.1411 Jan Hus píše: oni křivě udali a udávají, jako bych byl lid učil, že ve svátosti oltářní zůstává podstata hmotného chleba. Křivě udali, že když se pozdvuje hostie, tehdy je to tělo Kristovo, a když se položí, tehdy to není. Křivě udali, že kněz smrtelném hříchu neposvěcuje,
A potom na koncilu on píše, už to 27. června 1415. Koncil chtěl, abych o článcích z knížek vybraných, o všech i o každém jednotlivém prohlásil, že jsou křivé. Nechtěl jsem, leda by mi nesprávnost dokázali z písma. Proto, ať by byl kterýkoliv křivý smysl v kterémkoliv z těch článků, toho se zříkám a svěřuji jej opravě Pána Ježíše Krista, který zná můj upřímný úmysl, nevykládá je v křivý smysl, jehož já nezamýšlím. A vás rovněž napomínám v Pánu, mohli byste v některém z oněch článků zhledat smysl křivý, abyste se odřekli, ale vždy bez újmy pravdě, o kterou mi jde. A nakonec bylo úplně úžasné, před smrtí k němu přijel ten maršálek, řecký maršálek Hoppe z Pappenheimu a sliboval mu, že ho bude jako ušetřen smrtí, když teda to odvolá, vlastně se přizná, že byl heretik a on mu takto odpověděl. Bůh mi jest svědek, že jsem to, co se mi falešně připisuje a skrze falešné svědky přičítá, nikdy neučil ani nekázal, ale prvořadným úmyslem mého kázání a všech jiných mých skutků nebo písem bylo, abych jen mohl jí zachránit od hříchu. V té pak pravdě evangelia, kterou jsem psal, učil a kázal ze slov a výkladu svatých učitelů církve, dnes radostně chci umřít. To je jako, tam je jasně ukázané, že on žádný psychopat nebyl. To byl statečný muž, velmi střízlivý, rozumný, prostě žádný nebyl takový jakby náboženský fanatik, ale byl to člověk, který miloval pravdu a viděl, přesně se to pověděl, že kdyby jako tu pravdu popřel, tak by jakby zemřel sám pro sebe. Ano. Už by nebyl muž, už by nebyl člověk. On musel za tu pravdu stát. A většina dneska lidí, ona radí, zradí všechno i sebe, jen aby přežila. A jen aby měla z toho prospěch. Ano, je to o tom, že ta doba vede lidi k tomu, aby byli pohodlní a dokonce i myslet, a jak říkal, když vzpomenu pana prezidenta, ono to bolí přemýšlet. A tak lidé mi připadají, že jsou to jenom papoušci, kteří někde si něco přečtou a vůbec se nad tím nezamyslí a jenom papouškujou to, co kde slyší. Bohužel. V současné době já budu mluvit ještě o autoritě, kterou mistr Jan Hus byl a je pro nás, pro všechny autoritou největší a český národ má velké štěstí, že takovýto člověk vlastně jej ovlivnil. Jan Hus neovlivnil jenom český národ. Jan Hus ovlivnil Evropu. Protože byl první reformátor, teda úplně první byl John Wycliffe, Angličan, ze kterého Jan Hus vycházel. Ale Jan Hus byl tím, jak skončil, tak byl známější. A v podstatě se díky učení Jana Husa ta reformní snaha a to reformní úsilí rozvíjelo dál. A nakonec ta reforma té církve přece jenom došla ke svému naplnění, ta církev se přece jenom trochu reformovala, stálo to ještě mnoho úsilí, mnoho krve, mnoho lidských životů, ale Jana Husa si například váží i Francouzi. Jeho bysta je na univerzitě v Sorboně a samotní Francouzi ho nazývají Jean Hus. Tak to jenom taková perlička, jenom co na to říkáte, pánové biskupové? Tak jako jste vraveli, že jeho význam jako pre aj okolité národy je vlastně neoceniteľný alebo neocenený možno dodnes. Protože dal příklad chrabrosti, mužnosti vo vernosti pravde až do konca. Vlastně dnešná doba je doba, ktorá má charakter Judáša Iškariotské.
Iškariotského. Predať za 30 strieborných svojho učiteľa, predať pravdu, predať vlastne svojho pána a Boha, Ježiša Krista. To znamená, presne tento duch vládne v tejto dobe. A skutočne len ľudia bez chrbtovej kosti, ľudia bez zdravých morálnych princípov, základov, ľudia, ktorí nemajú zmysel pre vernosť pravde, nemajú zmysel pre pravdu samú, môžu povedať také slová, ako ste hovorili predtým, že hovoria o Janovi Husovi. Naopak, ako tento príklad človeka buduje. Pretože je to neochvejný príklad stáť za pravdou, i keď človek zostáva nevypočutý. Ako vieme na tom Kostnickom koncili, vlastne, keď ho obviňovali z tých rôznych tzv. Heres, tak on vždycky sa chcel obhájiť. Oni mu nikdy nedali ten priestor. Až ho nakoniec úplne obviňovali zo všetkého a vyžadovali, tak ako ste vraveli, aby to odvolal. On to neurobil. A tam bol veľmi dôležitý dôvod. Pretože on povedal, bojím se to učiniť, abych nebyl lhářem před tváří páně. A také, abych neurazil své svědomí a boží pravdu. Protože jsem nikdy nedržel tyto články, které proti mně krivě svědčí. Ale spíše jejich opak jsem psal, učil a kázal. A také proto, abych nepohoršil tak veliké množství, kterému jsem kázal, i také ostatní, kteří věrně kážou slovo Boží. To znamená, tu je pravý důvod, proč to on urobil. To znamená, to byl člověk vysokých morálních hodnot. Jednoducho najvyšších principů. Ako ste aj povedali, že ten, kto sa je povolaný byť učeníkom Krista, je povolaný ísť jeho šľapajami a znamená sa mu podobať. To znamená, ten, kto sa chce podobať Kristovi, musí sa mu podobať aj v jeho utrpeniach, v prenasledovaní a koniec koncov aj v smrti. No a Jánovi Husovi presne toto platilo. Čo je tragické, že tohto prenasledovania, tejto smrti, sa mu dostalo zo strany tých, ktorí sa nazývali spolubratmi vo viere. Ano, tak páni biskupové, máme 20. hodinu, dáme si teď 4 hodinky přestávku, pustíme si krásné písničky vašich řádových sester a ve 8:45 zůstaňte připojeni, prosím. Ve 8:45 se zase uslyšíme a budeme pokračovat povídání, protože já mám na vás ještě, co se týče Jana Husa, jednu otázku, a to význam, v podstatě liturgický význam přijímání pod jednou a pod obojí. Ale to bych si nechal až na 8:45, když si dovolíte. V pořádku. Takže ve 8:45 se budeme těšit na slyšenou. Přesně tak. Vážení posluchači, jsme ve druhé části pořadu, ve kterém vystupují naši známí byzantští biskupové, biskup Metoděj a biskup Timotej. Pánové, slyšíte mě nebo nás? Ano, počujeme se velmi dobře. Tak to je výborné, takže můžeme pokračovat. Ještě jednou vám přeji dobrý večer a vítejte. Požehnaný dobrý večer ještě jednou. Ano, požehnaný a dobrý. Tak, ano. Takže já jsem před přestávkou položil tu otázku, abyste vysvětlili, jaký je rozdíl mezi přijímáním pod jednou, jak tehdy prosazovala katolická církev, a přijímáním pod obojí, to znamená víno jako krev páně a hostie jako tělo páně. A kvůli tomuto vznikly husitské války, protože to katolíci samozřejmě po smrti Jana Husa chtěli vymítit, tak jestli byste se k tomu mohli vyjádřit, jaký tam byl rozdíl a jak to děláte vy. Tak jako prijímanie pod obojím, to znamená svätého tela a krvi nášho pána Ježíša Krista, bolo vo vnútri cirkvi, keď bola ešte jedna sveta všeobecná apoštolská, teda nerozdelená v tom prvom tisícročí, úplne bežné aj na východe, aj na západe. Áno. To znamená, sú historické zmienky, je to nepopierateľný fakt, takže darmo by niekto vymýšľal niečo iné. Bolo to úplne prirodzené a bežné. Potom na západe sa začala vyvíjať prax, že vlastne sa prijalo pod jedným spôsobom, a to väčšinou len telo pána. A
Důvody já osobně nepoznám a jakože mě to aj trošku udivuje. Jsem sám proti tomu, protože keď Ježíš Kristus sám dával svoje tělo a krv apoštolom, tak bylo zjavné, že jim dává i tělo, i svoju krv, aby ju prijímali pri tom tajomstve poslednej večery, ktorú zažili spolu so svojím pánom, Bohom a spasiteľom, Ježišom Kristom. Je preto nepochopiteľné, prečo zrazu by sa malo vlastne zdôrazňovať príjmanie len pod jedným spôsobom a hľadať sa na to kadejaké teologické vysvetlenia. Bohužiaľ v histórii vlastne katolíckej cirkvi sa stali také momenty, že sa našlo niečo, čo sa začalo praktizovať a potom sa na to hľadali akože teologické zdôvodnenia a potom sa z toho urobila otázka viery. Ako mne samému sa táto praktika absolútne akože je mi odpudivá, pretože pokiaľ Božie slovo nám dáva jasné svedectvo o príjmaní tela a krvi Kristovej, prečo by malo byť napríklad jednoduchým veriacím laikom takéto príjmanie pod obojím upírané? Prirodzene až potom po druhom Vatikánskom koncile sa vlastne toto príjmanie pod obojím vlastne dovoľovalo, ale nie je to bežná prax. Východné cirkvi, či katolícke alebo pravoslávna, majú bežné vlastne príjmanie počas liturgie pod obojím spôsobom. Dokonca tam sa to ani inak nedá, pretože vlastne telo Kristovo, tie čiastočky malé, vlastne sa dávajú do pánovej krvi a vlastne takým spôsobom, lyžičkou, sa dáva to príjmanie pod obojím spôsobom. To znamená, tam je to aj nepredstaviteľné, aby to bolo inak. A nikdy to nikto neriešil, prečo by sa to malo dávať osobitne, prečo by malo byť len jedno príjmanie. No a tu sme skôr u takého celkového problému, že vyrábať problémy, to vedia všetci ľudia. Počínajú mňou. Že jednoducho, ale byť verný základom pravdy, to už je otázka mučenictva, vernosti pravde a nasledovania. No, s týmto sa potýkala vlastne cirkev stále v priebehu svojich dejín. A že stále, keď tam boli tie výzvy k pokániu, tak to bolo dlhé obdobie, kým vlastne cirkev vypočula ten hlas, ktorý ju vyzýval k pokániu a nie vždycky bola ochotná ho prijať. Vlastne preto aj toto hnutie, ktoré vzniklo vlastne v tom husickom období, kde sa zdôrazňovalo to príjmanie pod obojím spôsobom, bolo tiež takým prorockým hlasom voči katolíckej cirkvi, aby si uvedomila, že nie je možné len tak meniť istý poriadok. A teraz zrazu si to nejak teologicky odôvodniť a stáť na svojom. Ale viacej určite dôslednejšie povie biskup Metodej. Áno. Tak teď pana biskupa Metodeje neslyšíme, jestli tam je nějaká technická závada. Ano, teďka mi slyšíte? Ano, teď vás slyšíme, můžete mluvit. Proto já jsem byl teda v semináři římskokatolickém, když jsem byl jako východní mnich, tak jsme i v Litoměřicích, i potom ve Varšavě jsem vlastně studoval v západním semináři a tu východní takovou formaci jsme měli v klášteře. Tak já bych pověděl jejich pohled na tuto věc. Oni, protože vidíme, že západní církev, přestože přijímá teda jenom tělo páně, tak má tam mnoho svědců. Máte třeba svatého Františka z Assisi, svatého Benedikta, Bernarda. Tak kdyby to bylo až tak veliké nějaké zlo, tak samozřejmě tito svědci by o tom mluvili a byli proti. Tam je, podle toho, co teda vím, tak to svaté přijímání pod jednou způsobem tělo Kristovo se přijímalo z praktických důvodů. Čistě z praktických důvodů, protože možná povědět tu manipulaci jistou krví někdy zřejmě mohla být taková těžší a tak prostě oni vycházejí z toho důsledku, že tělo Kristovo je celé. To znamená, že to není
není rozděleno, že je tu část jedna nebo část druhá, že když tento chleba je tělo pravdivé, živé tělo Kristovo, tak samozřejmě obsahuje i krev. Že vlastně v krvi je tělo a v tělo je a krev je v krvi. Takže oni řekli, že je dostatečně přijmout jenom tělo, protože ono obsahuje také i krev Kristovu, což je i logické. No a prakticky jim bylo jako jednodušší jako dávat přijímání tady tímto tělem Kristovým bez krve, protože při té manipulaci s tělem a krví, tak mohlo docházet třeba i k tomu, že nějak ta kapka krve mohla padnout na zem nebo podobně. Aspoň tak to vysvětlovali. Já na to neměl jsem svůj názor takový, jakby radikální. Já jsem viděl, že chcete mít tak, tak mějte tak, východní má tak, my máme tak, já jsem rád, že můžu přijímat pod obojím. A co se týká toho, nemyslím, že to byl hlavní problém těch husických válek, to vůbec ne, protože oni potom dovolili těm prakticky Čechům, dovolili přijímat aspoň na určitý čas, krátký čas, dovolili přijímat Čechům Řím pod obojím, že mohli přijímat, že vlastně ten ústupek udělali. Takže nemyslím si, že to byl hlavní takový důvod. A podle mě, já si myslím, že tady tento problém, jako jistě pán Ježíš pověděl, jestliže nebudete jíst moje tělo a pít moji krev, nebudete mít život věčný. No a kdo jí moje tělo, pije mou krev, má život věčný a nepřichází na soud. Takže tam mluví o těle i krvi. No ale vlastně ten pohled těch latiníků byl, že vlastně že ta krev je obsažena i v tom těle. No a proto teda vzali takovou jednodušší tu formu podávání těla Kristova. No tak nám to vysvětlovali a tak se vám to teďka prezentovalo. Ano. Nám to taky vysvětlovali, a sice tak, že více mešního vína zůstávalo kněžím, kteří ho pili, a kdežto těm přijímajícím, těm ovečkám stačilo akorát ten chléb nebo to tělo páně. A asi takhle, také se to dá, je to poměrně logické vysvětlení. Ne, ale to určitě nebylo kvůli tomu, to ne. Protože vemte si, že v západní nemůžeme zase úplně jakby házet, jakby vyhnout na západní církev, tak tam, tak jak ve východní, tak i v západní, však i sám Jan Hus byl západní, Jan Milič, a tisíce svědců bylo v západní církvi, kteří prostě milovali Krista daleko víc než já s Timotejem. A oni vlastně, takže jako je to jiná tradice, jako jiný pohled, jiná tradice, která nezasahuje do samé podstaty. Tak a pán Ježíš říká, že v podstatných věcech máme mít v jednotu a v nepodstatných toleranci. Vy jste hovořil o tom, že ano, i po smrti Jana Husa tady v těch českých zemích bylo povoleno přijímání pod obojí, ale to bylo za života krále Václava IV. Ale jestli se pamatuju dobře, tak už když se chtěl ujmout dědictví bratr Václava IV. A mladší syn Karla IV. Zikmund Lucemburský, tak on to zakazoval, protože právě západní liturgie to nedovolovala, a proto třeba vysoké pražské učení předepsalo a předneslo tomu Zikmundovi ty čtyři artikuly pražské, kde jako první bylo přijímání pod obojí, a on je vyhnal, Zikmund, z toho slyšení. Takže asi takhle. A ještě, co se týče otázky Jana Husa, tak by mě zajímal váš názor na poslední zásadní věc. Jak podle vás, páni, vy jste vzdělaní teologicky, jak ovlivnilo učení Jana Husa myšlení českého národa v dalších letech, v dalších
staletí, řekl bych. Protože já osobně, když před lety byla ta soutěž televizní o největšího Čecha, tak já osobně jsem hlasoval pro Jana Husa jako pro největšího Čecha, a to z toho důvodu, že to byl bytostný Čech, byl to člověk, který za český národ, moravský, slezský taky, položil život, když to Karel IV. Byl skvělým králem a císařem, ale nebyl čistokrevným Čechem. Byl to především, měl polovinu lucemburské krve. Proto já jsem hlasoval pro mistra Jana Husa. Tak jak... Já bych nevěděl, pro koho mám, protože já bych se rozhodoval mezi Husem, Prokopem, Václavem, Ludmilou. To by mi úplně srdce se trhalo, co koho mám vybrat. Ale myslím, že správně jste hlasoval pro mistra Jana Husa. A jak ovlivnilo, dívejte, vůbec, kdyby církev poslechla prostě prosbu mistra Jana Husa, aby dělala pokání, Kristus mluvil skrze něho, tak by nemusel být protestantismus. Žádný Luther by už potom nevystoupil a žádné hereze, ani rozdělení církve by nebylo. Ale právě proto, že oni neposlechli, kazatele pokání, proroka vlastně zabili, tak potom přišlo rozdělení církve a válka, 30-letá válka, vůbec to všechno, co bylo, to tolik utrpení a bolesti, vlastně křesťané bojovali proti křesťanům. A český národ, jak ovlivnil mistr Jan Hus, já spíš to vidím bolestně, že to, co se stalo s mistrem Janem Husem, hluboko zranilo český národ a vneslo tam prostě takovou jakby hořkost možná, nebo takovou nedůvěru vůči Římu, takovou spouru. No a zároveň pozitivně to, no vůbec spouru proti církvi, jak takové. A to později využil ďábel, že i spouru proti Bohu a Kristu. A Bohu díky, že teďka mnoho i mladých lidí si se říká, že církev ne, ale Ježíše ano. A aspoň toto, protože i když je to škoda, protože kdyby církev byla tím, kým má být, tak vlastně Ježíš je církví a církev je Kristo, církev je tajemné tělo Kristovo. No ale pozitivní, co ještě udělal mistr Jan Hus, že přece jenom vidíme na českém, no vůbec, no moravském i slezském národě jednu věc, že oni milují pravdu. Nebo je v nich taková, že si nenechají prostě všechno líbit, že prostě si, že mají jakby takovou jakby vnitřní schopnost prostě ty věci, jak by o tom přemýšlet a tu pravdu hledat a za ní se stavět, že se nedá jen tak prostě jak by opít rohlitem. A to jde vidět i teďka na tom boji proti tom, těm vakcínám, proti tomu novému světovému pořádku, proti tomu, co teď dělají s tím covidem, že vlastně mnoho je vidět, že Čechů přemýšlí a má svůj názor. Mm-hmm. To je vlastně i zásluhou mistra Jana Husa. Takové rebelství, které je v našem národě zakotveno a možná i díky mistru Janu Husovi, že, jak jste říkal, nenecháme si všechno líbit, to, co prostě nám kdo řekne a do čeho nás nutí, ale máme nějaký svůj úsudek, ten zdravý selský rozum. A to stále v tom národě přetrvává. Bohužel někdy ho lidé najdou ten rozum až příliš pozdě, ale já věřím tomu, že tady ten národ má budoucnost a že se nenechá všechno líbit a že prozře, ono je to mnohdy po zkušenostech, kterými projde, protože zase na druhou stranu u Slovanů je jistá naivnost taky vrozená. Je to takové možná dobro, které tam je a které se někdy je ve střetu s tím zdravým rozumem, že opravdu lidé musí víc. No, je to těžké. To srdíčko tam je potřeba, aby bylo, ale zároveň u toho být i rozvážní a přemýšlet. Tak
Takže to rebelství, jak říkám, je v tom národě a projevuje se to, jak jste správně řekl, právě i tady v té covidové problematice. Tak já tady mám SMS, kde není dotaz, ale je krásná, ji přečtu. Dobře. Bonsoir, mesdames et messieurs, excellence. Vážený pane kapale, ohledně toho svatého Jana Husa jsem jednou četl, že prezident Tomáš Garrigue Masaryk měl velmi rád Jana Husa a dokonce, že na jeho základech stavěl jakousi státní občanskou morálku. Vy byste to asi mohl lépe říci. Pane kapale, to jméno Jana Husa jste francouzsky řekl krásně. Mějte se hezky a přeji vám, pane kapale, madame Sonia, pánům biskupům, excellence, krásný večer. Píše Jean Scan. To je hezké. Děkujeme. Tak tady vidíte, že nás pánové biskupové poslouchají až ve francouzském Kán. Povzbudivé a pěkné. Ano, krásné. Tak já bych ještě přešel na další téma. A to je téma, které se v poslední době hodně řeší právě s těmi problémy katolické církve. A to je problém celibátu. Já vím, že asi zhruba přibližně, možná se mýlím, do roku 356 mám takový dojem, že to byl celibát nebyl u katolických kněží vyžadován. A teprve ten koncil tam potom, já nevím, kde byl, to budete vidět vy, takže se rozhodl, že celibát zavede právě proto, aby se nedědil majetek církve katolické na eventuální děti nekněží těch původních kněží. Takže proč musí být v katolické církvi celibát, když třeba protestanti pravoslavní ho nemají? Jaký je v tom rozdíl a proč to tak je? Já zkusím první a potom biskup Timotej mě napraví. Dívejte, já miluji celibát. A už to slovo, jak by tak znamená, to ono neznamená takhle. My říkáme, celibát je celý se dát Kristu. A nebylo to kvůli těm, já nevěřím, že to bylo kvůli těm majetkům a tomu, i když to mohlo být také jednou z příčin. Hlavní je, že tehdy bylo dostatek kněží a církev měla právo, pán Ježíš povedal, co svážete na nebi, bude svázano i na zemi. Nebo co svážete na zemi, bude i na nebi. A oni řekli, že ano, je Kristus nezakazoval, celibát, kněz může být ženatý, ale musí se jako ožení před svěcením na kněze, potom už to nejde. Když třeba pravoslavnému nebo řecko-katolickému knězi zemře žena, on se druhýkrát oženit nesmí. A to proto, aby nezneužil svoje kněžství, třeba ve spovědi nebo v duchovním takovém rozhovoru, k tomu, aby si namluvil nějaké děvče ženu. Tak to jsem nevěděl, děkuju. Ano, a teď vlastně tady v tom je, že bylo dostatek kněží a proto řekli, že mohou, jako církev jako se rozhodla, že jen ti, kteří chcou žít prakticky jak řeholníci, chcele se dát Kristu, aby sloužili Bohu a lidem nerozděleným srdcem. Protože když máte manželku, my to vidíme na těch pravoslavných, na těch řeckokatolicích, tak pro nich to kněžství je zároveň i biznis, no práce, to znamená biznis. Žena chce také mít auto, koži, děti jsou na vysokou školu, takže on musí vlastně jednat tak, aby prostě ty ove, je to i práce, no je to takové hloupé, ale prostě i z toho žije. Když to my jako mniši prostě zložíme lidem a stačí nám, že se mám můžem, co máme, abychom měli co jíst a do čeho se oblézt. No a to je důležitá věc. Jako církev to neudělala tak, že by zakázala celibát. Ona jenom vybrala prostě tady toto. Jenže potom časem došlo k tomu, že těch kněžů stalo málo. A potom, že neučili žít ten celibát, protože to bylo podmíněné, že budou žít dvoje, troje,
čtyři na faře, jak, takový jak by no, polořeholníci, že se budou chránit, že budou pomáhat si, že budou mít společenství. A ne tak, že tam bude jeden chudák pan farář, který tam má satelit a internet a televizi a když přijde pokušení, tak ho to úplně zlikviduje. Že to je vlastně, že oni teďka, ano, dávají celibát, ale neučí žít ten celibát a podmínky nedávají. Protože bez společenství celibát je nesmysl. Ale znovu, když máte společenství a máte lásku ke Kristu, tak vlastně ten celibát velmi slouží, že jste svobodní, že můžete žít jenom pro Krista a pro lidi. Že prostě se nemusíte starat o majetky, o nějaké děti, o nějakou ženu, že prostě můžete celým... No a tak tady tato vize je správná. Jako církev to správně tak rozhodla. A není jako... Ale když to východní si to tak nerozhodla, tak to je jejich věc. Ale tam je to jasně rozdělené. Že kněží ty tam jenom slouží třeba mši svatou a třeba zpovídají. A mniši dělají misií. Mniši jdou po třech, čtyřech nebo dvou a plně slouží Bohu a dělají misi, což ty kněží ženatí nedělají, protože oni, jim to ani stav nedovoluje. A takže já nevidím jako vůbec problém v celibátu a ani jsem jasně proti, aby byl zrušen celibát. Já jsem proto, aby kněží znovu si zamilovali Krista, aby se prostě se obrátili a potom budou toužit mít čisté srdce a toužit být neženatí, aby mohli být celé Ježíšovi a celé sloužit lidem. A budou se učit ve společenství žít, aby se chránili, aby prostě se nedopustili nějakého těžkého hříchu. Pane biskupe Timoteji, máte určitě k tomu co říci? Tak vlastně, jako jste vzpomenuli, tak ta otázka byla riešená na druhém Lateránskom koncile v roku 1139. Přirozeně spomínala se tam aj otázka dědictva po biskupoch, kňazoch, diakonoch a spomínalo se aj to, že vlastně to má patriť církvi. No, plnou mierou súhlasím s vlastním biskupom Metodiom, že ten podstatný, akože by som povedal, dôvod pre celibát vôbec nespočíva v majetkoch, vôbec nespočíva v iných otázkach, ale len v jednej jedine, že jednoducho skrze aj ten celibát sa muž, ktorý dozrel vo svojom veku, môže plne rozhodnúť pre Krista a službu jemu. A tam je veľmi krásne, alebo aj silné to slovo, že kto miluje otca, alebo matku, alebo ženu, alebo deti, viacej ako mňa, ten ma nie je hoden. No a jednoducho ten, kto sa rozhodne milovať Krista ako celou svojou bytosťou, tak skutočne sa zrieka všetkého. Dokonca i tej otázky prirodzeného rodinného života, čo je najprirodzenejšie človeku. No v dnešnej dobe vyvstáva otázka celibátu nie kvôli jeho podstate, pretože tá sa nemení a ona zostáva vždycky účinnou, posvetnou a svetou pre muža, ktorý sa posvetí Bohu a chce mu úprimne slúžiť. V dnešnej dobe sa táto otázka stala aktuálnou kvôli všetkým tým ťažkým škandálom, či sú to pedofílie, alebo homosexuality, alebo tak ďalej a tých sexuálnych škandálov ako takých. Lenže tieto škandály sa nachádzajú u ľudí, ktorí v podstate stratili tento osobný vzťah s Kristom. A teraz si musíme klásť otázku, a prečo títo ľudia stratili vzťah s Kristom? Prečo dospeli až k tomu, že dospeli, že sa stali homosexuálmi, pedofilmi a že robia tieto sexuálne škandály v cirkvi? Prečo sa stalo, že v Amerike vlastne psychológovia potvrdili, že 100% pedofilných kňazov boli homosexuáli? To znamená, tu je otázka, prečo sa toto všetko stalo? A keď ideme ku koreňu problému, tak zistíme, že tu je odpad od viery v Ježíša Krista. A tento odpad je prakticky programovaný už vo vnútri seminárov. Že do tých mladých duší, tých chlapcov, ktorí aj úprimne vstupujú do seminárov a úprimne sa chcú odovzdať Bohu, sa vklada náuka, ktorá ich v podstate ožobračuje a ochudobňuje o osobný vzťah ku Kristovi a o živú vieru. A tu je celý koreň problému. Preto vznikajú vlastne potom... Okrem toho, že sa slobodomurári snažili o infiltráciu cirkvi, okrem toho, že vlastne sú to slobodomurári, ktorí vlastne v cirkvi podporujú to homosexuálne lobby,
tuto homosexuální mafiu, která je vo vnútri katolické církvi, kterou nikto nemůže popřít, která je dosvědčená listami Karlo Maria Vigano, arcibiskupa, který o tom jasně svědčil, jako to bylo v Americe, ako to je aj v Taliansku, ako tam svedčí jeden talianský kňaz, ktorý to doslova nazval homosexuálnou mafiou. A teraz tu vidíme vlastne dva dôvody, že vlastne tu dochádza k odpadu od viery Ježíša Krista. Doslova ľudia sú ožobračení o vieru, to znamená, oni strácajú zmysel pre celibát. No a potom prirodzene, keďže je tam tá aj infiltrácia dovnútra katolíckej cirkvi s radou slobodomurárov a oni priamo podporujú vlastne túto homosexuálnu lobby, pretože vie, že im to slúži v dvoch smeroch. Poprvé, zvnútra to rozkladá katolickú cirkev a dá sa to proti nej použiť potom, pretože vznikajú prirodzene pedofilné zločiny a škandály sexuálneho charakteru. No a to má dvojitý účel, že rozkladajú cirkev znútra a keď vyvstávajú tieto zločiny, tak vlastne u mnohých to vyvoláva ten efekt, že odpadávajú od viery v Krista. No a toto je vlastne celý taký globálny problém, že problém nie je v celibáte ako takom, pretože on zostáva vždycky posvetný. Vždycky ako vo vnútri cirkvi sa považovalo za najväčší stupeň, by som povedal, takého posvetenia sa Bohu, keď sa človek odovzdal skutočne v tom panenstve živému Bohu a slúži mu celou svojou bytosťou, neviazaný ani majetkovými záležitosťami, ani rodinou, ani ničím iným, ale odovzdaný plne Bohu, aby mu posvetil svoj život, aby účinne mohol zvestovať Krista a svedčiť o ňom. Áno, ďakujeme moc. Pánové, mám tady SMS-ku, přečtu jí. Dobrý večer, vážený pane kapale, vážená paní Soňo a vážení pánové biskupové. Opět velmi děkuji za dnešní vynikající pořad. Je to pohlazení na duši slyšet pány biskupy. Dotaz, myslíte, že skutečně proběhne proces Norimberg 2? Děkuji, Zuzana. Děkujeme také paní Zuzano za SMS-ku. Tak já jsem přesvědčen, že ano. Buď tu na nebi, na zemi a 100% tam v nebi. Ano, děkujem. Prosím, pane biskupe. Můžem len krátko dodat, tak Rainer Fulmich jasně se vyjadřil, že vlastně spolu s tými ostatními advokátmi oni organizují ty procesy. Proces je to ale zdlhavý, velmi namáhavý, protože vidíme príklad Českej republiky. Najvyšší správny súd rozhodol, že opatrenia ministerstva zdravotníctva ohľadom ochranných prostriedkov dýchacích ciest sú protizákonné. No, no dodnes, keď prídete do obchodu alebo ste vo vlaku, tak vás ktokoľvek bude napomínať kvôli rúškam. To znamená, vidíme tu, že tu je v podstate istá neúčinnosť celého právneho systému. Aj to kvôli tomu, že došlo k ťažkým politickým a spoločenským zmenám. To znamená, že právny štát ako taký de facto bol zrušený a vlastne tu je istá covidová klika, ktorá tu vládne. To sú globálne ciele a vlastne vidíme, že to dobiť sa vlastne takého toho prirodzeného a zdravého procesu, ktorý bude mať aj svoje následky akože právne, je veľmi ťažké. A o tom hovoril práve aj tento Rainer Fulmich, že vidí ako neúčinnosť celého toho právneho systému. Napriek tomu na jednotlivých úrovniach v jednotlivých štátoch organizujú tie procesy. No a vlastne oni sa už usilujú prakticky podľa systému norimberských procesov vlastne toto dielo vlastne viesť dopredu, ale on sám hovorí o tých ťažkostiach, ktoré sú s tým spojené. Ano. Roušky sa lidé nasadí, když jdou do obchodu, pretože stále sú tam cedulky upozornění, že jsou zákazníci povinni se nasadit respirátory a dokonce to tedy hlásí během toho nákupu. Takže je tady jasně vidět, že rozsudek, soudní rozsudek, prostě tady ty řetězce neakceptují, neakceptuje ho ani ministerstvo a dokonce vydává další nařízení, které ví, že je v rozporu se zákonem. Nejenom to. Ono se totiž stává, že když někdo přijde do obchodu s tím bez roušky, protože to zrušil nejvyšší správní soud,
tak na něj ta ochranka, když se nechce poslechnout, tak volá policii. A dokonce mi napsala jedna posluchačka, že je teď volaná na obecní, nebo na magistrát, bylo to v Praze, ke správnímu řízení. Takže tady vidíme, že rozsudek soudu má cenu starého kusu papíru. Tak, no, to je ten právní stát. Jinak, pánové, mám tady další SMSku. Já vám ji přečtu. Jenom chviličku, to vypadlo, už je to tady. Takže dobrý večer. Kdo to jsou, prosím, starověrci a jak se liší od pravoslavných? Četl jsem o tom v knížce, ale prý existují i dnes. Děkuji, Honza. Já jenom tak si maně vzpomínám, že tam v Rusku byl s nimi problém a dokonce, že jsou zakázaní. Můžete tedy, pánové, něco k tomu říci? Tak ono to bylo vlastně spojené vlastně s jistou reformou, která vlastně byla v ruské pravoslavné církvi a způsobilo to vlastně jistou takovou vnútornou schizmu jako v těch rokoch 1653 až 1667. A vlastně je to taká bolestná rána jako vovnútri jako aj toho ruského národa, že byly tam jisté zmeny, které byly vlastně zavádzané aj zo stranu štátu a vlastně tyto sa ťažko vlastně alebo ťažko poznačili jako vlastně tu existenciu ruského národa, alebo nie jeho existenciu, ale má na mysli tu vnútorné usporiadanie, ten pokoj, pretože to bolo spojené s mnohými nepokojmi a potom prirodzene nariadeniami a istými obmedzeniami a tak ďalej. Ale viac si asi povie biskup Metodej. Tak snad jenom poviem, že tá reforma sa nazýva Nikonská reforma. To byl patriarch Nikon, ktorý třeba ty starověrci se dělají kříž dvěma prsty, že jako božství Kristovo, že Kristus má dvě přirozenosti, boží a lidskou, takže dvěma prsty. No a oni mají potom po té reformě oni se jako třemi, že jako znovu přesatá trojice, Otec, Syn a Duch Svatý. No a ti starověrci, oni nepřijali tu nikonskou reformu, se jakby oddělili, protože viděli v tom takový jakby liberalismus, takový jakby prostě porušení starých pravidel. No a tak dodnes teda jsou celé vesnice v těch třeba tam někde hluboko v těch Sibíří nebo někde jsou těch starověrců. Víc se nevím jako o nich, jako jakým směrem potom šli, jestli třeba se mnou otevřeli nějakým jiným prostě ještě učením nebo takovým, to nevím. Akorát zřejmě nemají kněze, protože nemá kdo jim je vysvětit. Ale já jsem si o tom udělal takový obraz. Já spíš mám sympatii s nima za to, že oni jako jsou takový, no, že berou tu víru vážně a že žijí pro Krista a je tak nějak, že pro nich je víra v Boha nejpodstatnější v životě. A to, že třeba tam mohou být nějaké chyby, tak to asi všichni dělají. No, vemte si třeba teďka to otce Sergie, tež ho vlastně mohou holit jedna z pravoslavní třeba, že je takový jiný, že nějaký neadekvátný, nebo že je to přehání. A přitom to jsou věci velmi, on je prostý člověk, který miluje Krista a říká tu pravdu, jaká je. Třeba on vyzval Putina, aby k němu přijel a předal mu vládu. No, protože on špatně vládne. No tak lidé si to řekl, tak to je přece on zbavený rozumu. Ale když to tak vezme, tak vládu má Bůh a on ji dává komu chce. A on má právo povědět. Když se pro nás lidi, to je tento pořádek jako bláznoství, no ale Bůh má právo mluvit do života lidí, do života národu, světa. A to, že se to nezrealizuje, to je náš problém, ne jeho. A tak
Já mám sympatie i s tím otcem Sergiem, který tak jednoznačně stojí za víru v Krista proti tomu covidu, proti vakcínám, proti těmto opatřením a proti zradě Krista. Tak s těmi starověrci, kteří jak by se snaží si udržet tu původní tu, protože možná mohli přijmout, možná tu reformu, možná tam nebylo nic takového zlého, ale oni to jakby vnímali, že to je zlé jako z příčiny. No a Bůh je bude soudit. A Bůh nás bude soudit vlastně podle svědomí, nakolik já jsem jako toužil ho následovat a být mu věrný. No pokud oni nedělají nějaké morální hříchy, dodržují desatero, pokud oni prostě se snaží modlit, tak určitě Bůh neodsoudí. Ano, pak odsoudí tady tyto současné hierarchy, jak pravoslavné, tak katolické, tak i protestantské, kteří zrazují, kteří prostě Krista nehala, nezastaví se Krista a kteří prostě lidi ještě namlouvají k vakcinaci a k tomu všemu, tak to jsou vlci vlastně v ovčím rouše a oni budou odsouzeni za to, že nehajili Boží zákon a nehajili lidi a nepostavili se proti této mašinerii Antikrista, která teďka přišla a vtělila se do všech národů skrze tu falešnou pandemii a vakcinaci. Tak já bych měl, pánové, teď na vás dotaz takový specifický, protože by mě to samotného moc zajímalo. Já jsem se domníval donedávna, že aby byl člověk vysvěcen na kněze, musí absolvovat školu, nějakou teologickou fakultu, zkrátka musí absolvovat nějakou školu. A já jsem se dozvěděl teď, popravdě řečeno je to u pravoslavného kněze, že tento kněz, ač nedodělal žádnou školu, žádnou teologickou fakultu, nic, tak že přesto byl vysvěcen na kněze a je právoplatným knězem přesně jako ten, který vystudoval tu teologickou fakultu. Jak to tedy, pánové, prosím vás, je? Tak přece podstatou není škola, ale je to, že přejde moc, kterou Kristus dal apoštolům a apoštolům biskupům a oni, pokud jsou pravověrní, jsou apostaté. Pokud jsou apostaté jako ty naši, tady tyto chudáci, tak on, tam už nepůsobí ta milost. Oni nemohou předat kněžství ani žádnému svatost sloužit. Ale pokud jsou pravověrní, tak předávají to kněžství a to není spojené s učením. A přece apoštol Petr, Jan, Jakub, apoštol neměli žádnou teologickou školu. To až později církev jako předsvěcením dala nějakou formaci, že byla formace, to byli učedníci. To znamená, že oni se učili žít podle vzoru Kristova. No a teďka se to stalo, že žádné učednictví není, aby se naučili prostě modlit, činit pokání, být věrní Kristu, ale jenom intelektem se tam naučí nějaké teologické prostě problémy a ještě k tomu heretické. No tak já jsem tež pro, aby se svítili muži nebo na kněze, kteří jsou jakby učedníci Kristovi, a ne kteří jsou intelektuálové a naštudovali si tam hereze a mají právo být jakby kněžími. Nemají právo být. Oni asi tam teologizují, ale kněz má být ten, který patří Kristu a žije podle jeho slov a jeho života. A ještě jedna otázka mě zajímá. Jak se, pánové, díváte na to, že jsou církve, kde může být knězem žena? Jak se díváte na tuto otázku ženské kněžky nebo kněží ženy? Je to jasně proti písmu svatému a tradici. Pane biskupe Timoteji? Tak jako povedal biskup Metodě, že to totálně protiřečí vlastně tomu, co je učení Biblie a co je učení tradice. Na okrem toho je se tak asi... Je taky možno, že vtip, který se tak koluje, proč by žena akože nemala být akože svetená na kňaza. Že v jednom kláštore ako bol biskup, který tam se staral o duchovnú stránku. No a teraz jedna z tých sestier bola veľmi nespokojná ako to, že jednoducho
akože nemôžu byť ženy ako svetené, akože prečo by to tak nemohlo byť. No a ten biskup jednoducho urobil taký pokus. No a teraz víte, sestra, ja vám musím niečo ako dôverne povedať. A teraz povedali ste také dôležité veci. No o chvíľku bolo počuť, sa rozliehalo na kláštornej chodbe. Sestry, keby ste vy vedeli. No a prirodzene je to formou humornou podané istá vec, ktorá je, by som povedal, takým istým obrazom, by som povedal, istých zvyčajov alebo nerestí, ktoré sa prejavujú u istých ženských jazykov. A teraz jedna vec je, ktorú môžem tak spokojne povedať. Pozrite sa, služba kňaza, to znamená služba duchovná, ktorá je posvetená, ktorá je veľmi zodpovedná pred Bohom, ona je skutočne, by som povedal, má taký charakter, ktorý na seba nemôže prijať žena. Pri všetkej úcte voči ženám, pri všetkom tom, koľko dobrá Boh do nich vložil, koľko dobrých darov im dal pre bežný život, jednoducho táto služba jednoducho nie je vhodná aj po tej, keď si tak zhodnotím ako život ako taký, aj vlastne čo je potrebné vlastne k tomu kňazskému služeniu alebo biskupskému služeniu. Môžem zodpovedne povedať, že ženy nie sú stávané na to, aby niesli túto úlohu. Darmo, že sú pastorky, mám na to svoj postoj, veľmi jednoznačný, biblický a tradície, kde sa to jasne vyhrazuje, že nie. Já myslím, že tady se to docela prosazuje, protože je to takové to LGBT v církvi. Gender. No, kdy církev československá husická má velvyslankyni dobré vůle. Je to farářka. Takže ano, ono to proniká vlastně i do církve. Ten a feminismus. Právě kvůli tomu jsem se na to ptal, protože tato husická farářka, ano, se bude zúčastňovat televizí merendy ten Stardance. Jo, to znamená, já to nedokážu si srovnat v hlavě, že člověk, který by měl být povznesen na takovéto nízké lidské radovánky, tak že tam se toho zúčastní. Mm-hmm. Ano, jmenuje se Martina Viktorie Kopecka. Ano, ano, ano. Takže feminismus v církvi. Přesně tak. Možno len na záver to vlastně profesor Wolf, mnohí ho poznají, raz rozprával jednu situaci, kde bylo také velké stretnutí aj teologov a byli tam mnohí kňazi, jakože tam byly aj potom reholníčky, mnohé ženy, laičky. A bola taká situácia, že sa slúžila svätá omša. No a natoľko tie kresťanky, v úvodzovkách kresťanky, boli sfeminizované, že počas obradu svätej omše pribehli k oltáru, vytrhli kňazom misál a utekali s ním preč, aby nemohli doslúžiť. A bolo to z toho dôvodu, ako protest proti tomu, že ženy nemôžu byť svetené ako na kňažky. Ako, no to už zastáva rozum na takýmito spôsobmi, ale bohužiaľ ako takáto forma LGBT alebo feminizmu prehnaného vlastne vnikala aj do niektorých ženských hlav ako uprostred cirkvi, takže aj niektoré z nich, ako je to napríklad v Nemecku medzi opátkami niektorými ako kláštorov ženských, takéto myšlienky feministické kolujú. Určite, áno. Mně to připadá spíš, že to je takové stádo hřvoucích opic potom, to, když vidíte, jak se chovají ženy. Jsme na závěru pořadu, vážení pánové, biskupové, vážení posluchači. A já, jako vždycky na konci pořadu, vás chci moc poprosit o požehnání v této těžké době pro všechny lidi dobré vůle, pro všechny lidi, kteří jsou nespravedlivě stíháni, nespravedlivě osočováni, pro všechny hrdiny dnešních dnů a samozřejmě pro všechny ty, nebo pro ty, kteří jsou vlastně nejvíce poškozováni a kteří mají
špatné vyhlídky do budoucnosti. Pakliže se společnost bude ubírat tak, jak se ubírá, a sice pro naše děti, které jsou ohroženy i očkováním, vakcinací proti covidu. Takže prosím o moc. Pane Ježíši, my tě společně prosíme a toužíme potom, aby moc tvá, moc tvé smrti a tvého vzkříšení pronikla teď všechny ty lidi, o kterém jsme mluvili, ti, kteří nějak trpí pro pravdu, kteří jsou v nebezpečí smrti. A především tě prosíme za naše posluchače. Velmi toužíme, aby se teďka dotknul každého z nich, aby je proniklo tvoje světlo a aby poznali, že ty je máš rád a za ně jsi zemřel. Aby mnoho z nich bylo teďka i uzdraveno na duši, na duchu i na těle. Prosíme za jejich děti, jejich rodiny. Prosíme tě především za pana Vladimíra, Soňu, Martina, za všechny ty členy rádia. Prosíme tě také i za Ivana Kratochvíla, za všechny ty, kteří bojují teďka proti tomu novému světovému pořádku a tomu té covidové šílenství tomu. Pane Ježíši, tvá moc ať je pronikne a nás všechny zachrání. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Děkujeme mnohokrát. A teď myslím, že mluvím za všechny naše posluchače a za všechny, kterým jste požehnal. Dnešní pořad končí. Máme dnes 6. výročí upálení Mistrena Husa. Já jsem ráda, že tento pořad byl právě dnes. Mohli jsme si na jeho památku zavzpomínat, protože to byl člověk, který ovlivnil nejenom morálku, ale který udělal tolik dobrého i v dalších oblastech, ve školství, v naší řeči. Byl to dar pro český národ a já doufám, že vždycky si ho tento národ bude považovat. Takže asi tolik. Děkuji vám, pánové biskupové, mnohokráte za váš čas a za celý pořad, za to, že jsme mohli být s vámi. A také Vladimírovi tady děkuji. Vladimíre, slyšíš? A loučíme se s vámi. Prosím. Já bych chtěl poděkovat pánům biskupům, že v dnešní den a v probíhajících rekolekcích, jako každé léto, si na nás, na Svobodné rádio a na naše posluchače, na jejich posluchače, udělali čas. Takže ještě jednou moc a moc děkuji a přeji, ať se vám vaše práce hodně daří a přeji vám, aby vám Bůh věnoval hodně a hodně dobrotivé pozornosti. Prosím, pánové. Po takých slovách je těžko vůbec něco povedať. Takže ze srdca všetkým prajeme veľa požehnaných dní, síl, radosti, odvahy, možnosti, chrabrosti a ochrany pre ich najmenších, pre deti. No a prirodzene vám za všetky tie priania. No a prajeme vám požehnaný dobrý večer a dobrú noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s biskupy Byzantského patriarchátu a my se s vámi ze studia Beta taky loučíme. Ano. A přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a pěknou dobrou noc. Dobrou noc.